Čau. Tak, 23. prosince, 11 večer, přijel jsem z posledních dvou montáží. Tenhle týden asi tak 15 hodin spánku, bylo to náročný, naštěstí to kompenzuje spokojenost těch zákazníků. Letošní rok pro mě byl, nebo pro dřevoskouta celkově, už nedělám sám, byl hodně zlomový, od přestěhování po velkou zakázku Pardubická radnice, nějaký nový dveř, nějaký repasy a tak dále, po získání suprových zákazníků, jestli mě sledujete na Instagramu, tak ty dubové věci a tak, což je paráda. Pak následně pro frézování si ruky na to bacha, to umí stopková fréza, ta makita malá. Což naštěstí dopadlo dobře, bylo to kousek vedle šlachy. A kousek vedle tepny, prostě měl jsem z prdele kliků s prominutím. Takže dávejte na sebe bacha. Co bych k tomu řekl, no, prostě bylo to letos fakt jako náročný. Příští rok to chci udělat trošku zvolnit, protože takhle bych, nevím, prostě je to šílený. A hlavně nechci vyhořet, aby mě to furt bavilo a chci, aby to bavilo i ty ostatní. Chci vám popřát do nového roku prostě zdraví, štěstí, ať se rozumní zákazníky, který vám chtějí zaplatit vaši kvalitně odvedenou práci, ať mají vaše polovičky drahý pochopení, protože trávíte, ta truhlařina je prostě časově strašně náročná, jak finanční na vybavení, tak prostě časově, tak ať mají pochopení, jako ta moje, to je... No, má svatozář nad hlavou. A užijte si ty svátky a do nového roku prostě znova. Příští rok nám dopadla Kunětická hora, budeme tam dělat nějaké dveře, okna, schody a tak dále, což je úplně super, protože tam chtějí prostě klasickou truhlařinu, žádný domino, žádný kolík do dveří, prostě pěkně čepy, zajištění kolíčkama, což prostě mě baví a myslím si, že jako ji naplňuje, protože to je z nějakého hlediska podle mě správně. Tak na to se jakoby strašně těším, pohrávám s nějakou myšlenkou videí, ale nebudu radši nic říkat, protože radši se nechte překvapit. Jinak pozvání na 28. jsem mu na, ne, tak mám opřenou ruku, jo, tak tady si můžete kouknout. 28. prosince máme nějaký ukončení sezóny v dřevu Skouta, takže kdybyste chtěli, tak jste zvaný, přejďte, dáme si pivko, můžete přespat na madraci. V dílně, ve spacáku, myslím si, že to je ubytko, prostě jak chcete. Je to takový pokecání si o letošní sezóně a nějaký triky na zákazníky, technologický postupy, co kdo, jak má zkušenost a tak dále. No a já teď asi budu muset uklidit, protože to je masakr. Nic, já jdu domů zdobit stromeček pro děcka a užít si Vánoc, takže zahazuju telefon a třeba se uvidíme 28. a nebo po novém roce. Takže ahoj a šťastný a veselý. Tak čau.